Começa a potida, essa mša bol ráčbou. Endral čak mi stravinu halast. A toto je teroen DSM. No, musím říct, že jsem teď zapnul natáčení. Tak trochu, protože jsem musel. Jednak už je pátek. A pak můj největší prioritou v tuhle chvíli je dokončit knihu Endralon, protože před 2 nebo 3 dny mi přišly korektury od Bansury, za což děkuji. A já je teď zanáším všechny do knihy. Tak nějak doufám, že do konce týdne bych to mohl mít hotové. Ale doufat můžu, někdy mě může cokoliv překvapit. A do 14 dnů snad by mohl být už první výtisk doma, ten kontrolní výtisk. Možná s ním udělám už unboxing. Takže hurá sláva, stihnu to do Vánoc. Tak, mám tady připravené karty jak nahoře, tak dole. Já si je zamíchám. A podíváme se na energie příštího týdne. Jo. Teď tady můj zrak utkvěl na slově vernat, neboli kreslit v endralonštině. Možná někdo má kreslit. Konzílium. Princip nahoře, dohled učitele, princip dole, vzpomínky na pravěk. Zvědavost jako syntéza, konzílium jako výsledek. No tak je to energie příštího týdne. Dohled učitele mi tam přijde nejdůležitější, protože se to po nás chce. Buď my máme dát dohled nějaké věci, jako učitel, třeba já jako mistr, jako učitel, tak někdo jiný, jako učitel ve školce, ve škole, nebo zkrátka jako autorita ve svém oboru něčemu. V mém případě by to bylo třeba shodnutí toho, měl jsem korektorku, dohlíží na mou knihu, děkuju za její práci. Jo? A dohled učitele může také ale být, že my sami potřebujeme dohled v něčem. Jo, jako já tu korektorku. Ale je to vztaženo k příštímu týdnu. Tak uvidíme. Uvidíme, v jaké oblasti. Možná by nám to mohly povědět karty, v jaké oblasti. Hibernace. A úplně mi tam to slovo přišlo, protože tu kartu znám z těch všech spojení nejvíc, hibernace. Hibernace, čekání na vhodnější podmínky. Dohled učitele nás může přivést k tomu, počkat si na lepší podmínky. Stejně jako já jsem vám říkal, že se budu stěhovat, že budu prodávat byt. Už je to v procesu, už prodávám. V dohledné době se na YouTube objeví i video. A co jsem k tomu chtěl říct? Jo, že jsem vlastně změnil svůj záměr. A ku podivu, ještě v noci, teď v noci, jsem svůj záměr měnil. A říkal jsem si, no nejde možná ani o to někde teď bydlet. Protože jsem si říkal, přestěhuju se. Kam to je tajemství? Ale říkal jsem si, přestěhuju se. Padla představa toho, že něco koupím, pozemek, dům, byt, mobilheim. Ne, všechno je pryč. Došel jsem k tomu, že budu dočasně někde hibernovat. Jo, třeba v nějakém bytě pronajatým. A budu nějak ty své peníze z prodeje investovat. V noci mě ještě znovu se vrátila taková ta myšlenka. A neměl bych si spíš pronajmout nějakou garáž, kde si jenom ty věci uskladním? A neměl bych zbalit a málku a odjet úplně někam jinam? A úplně se mi otevřela Indie, říkám, co kdybych s Amálkou odjel do Indie na rok? Nebo jsem si říkal, co kdybych jel do Francie? A začal nový život tam. Naučil se francouzštinu, jo? Já jsem si říkal, to je zajímavý restart. Asi to mám všechno ještě zvážit.
Tak já si myslím, že budu pryč do konce roku nebo krátce po novém roce. Uvidíme. Čas letí, milé děti. Tak a teď ta hibernace na příští týden. Možná potřebujete nějaký podobný jako proces. A možná, že nějaký člověk, jako ten učitel, s vámi k tomu dojde, že by byl lepší v něčem jako hibernovat. Což mě teď úplně tady se spojuje s překvapením, protože já jsem netušil, že dneska už je možné se uložit do kryospánku. Já jsem zkoumal i webové stránky dané společnosti, říkám. Já pořád myslel, že to je jako sci-fi, jo? A ne. Nahradí se tělní tekutiny. Zmrazíte se do minus 290 stupňů a probudíte se, až budou technologie umožňovat probuzení. Jste naloženi v takových kuchyňsky nerezových válcích vysokých. Chlazení. A už to vrčí. Už to jako funguje. Už tam jsou jako lidi zmrazení. No. Hibernace. Chodíme Ripleyová ve Třelcích hibernovala přece 40 let v kosmické lodi. Tak tady, vzhledem k tomu, že ta karta asociuje hustý déšť, říkám si, no možná pro někoho bude velmi příhodné jenom být někde zalezlý a nikam nevycházet, s nikým nekomunikovat, jenom hibernovat. Ale proč je tam ten dohled učitele? Možná by se dalo říct, uvažuje někdo o pobytu ve tmě? Jo? Tam to tak přece funguje. Jdu se zavřít do tmy a dohlíží na mě ten daný člověk, nebo provází mě v tom procesu. Možná, že to právě z vás někdo teď potřebuje jít do tmy. A myslím, že jsem hibernoval tady v desný dost. Do tmy asi teď zrovna nemusím. A teď, když si spojím významy těch karet, jo? Vzpomínky na pravěk jako vhodné prostředí. Skoro by se chtělo říct, že čím horší podmínky, tím lepší. Že není výhoda teď pro tu hibernaci jako mít luxus. Jo, vzpomínám si, jak jsem byl kdysi v té chýši. To už je strašných let. To už bude určitě víc než 10 let. 11. Možná to bylo 2009? 2000. To ještě možná díl. 2008, 2009. A vlastně, když si to tak vezmu, žiju z toho do dneška. Jako z toho pobytu v té chýši. Dost mě to obohatilo, ta zkušenost. Jo, v tom liáku, v té zimě, celý týden, jenom bouřky, žádný slunce. A spal jsem na slámě. Ježišmarja, všechno mokrý. Tyjo. To byl zážitek pravěký de facto. Jo, že cílem tam nebylo vytvořit pohodlí, cílem tam bylo duchovně makat, takže se makalo. Omlouvám se, prosím, odpusťme, miluji tě, děkuji ti. Furt jsem jel ho'oponopono na všechny témata, kterými vystoupili. Zeštípanej. Co si člověk řekne, na chvilku večer možná vystouplo slunce, ale vylítlo taky milion komárů. Do dneška ve zlatém kartopádu je ta jedna karta, která říká něco o těch velkých hovadech a meditace, která je krvavou odplatou. Jo, to je vlastně jakoby vzpomínka na tohleto. Tak, třetí karta jako výsledek. To je hibernace, no, světelný most. Ty jo. To není moc, jako, ono, ale je to ochrana, ale teď mi tu přijde jako dohled učitele, konzílium, to mi teď asociuje lékaře, hibernace, to mi asociuje nějaký spánek. A světelný most, asi, že se někdo neprobudí. Možná z vás někdo plánuje nějakou operaci.
Nebo možná z vás někdo plánuje nějaký zákrok. A potřebujete si odčistit strachy z toho. Umřu při tom. Jako já vám povím, mě jednou dělali resekci, tam mě jich dělali víc, resekci zubů. Já mám asi nejméně zubů, co člověk může mít. Já jich mám jenom 24, protože mi jich 8 vyndali, protože mám malou pusu. Takže resekce znám jako svoje boty a nejsou příjemný a taky jsem jako kolaboval a dostával jsem efedrinový injekce přitom, jo. Takže to může být i taková pitomost, jako jít k zubaři, jo. A ten dohled učitele je jako, že já musím přeci vědět, ke komu jdu, jestli mu důvěřuju, jo, že vlastně to musí převážit nad těmi strachy. A když jdu do neznáma, což se může stát při něčem akutním, jako mě kdysi vezli z Červených Kaplic na jižní, v jižních Čechách do Budějic, do vojenské nemocnice, kde mě operovali, protože jsem dostal akutní zánět slepého střeva, tak tam se člověk prostě musí mít takovou tu prvotní důvěru. A kdy máme prvotní důvěru? Když si očistíme prvotní strachy. A kde si očistíme prvotní strachy? Ve tmě, v přírodě, v nějakém super skvělém procesu. No, taky mi tohle říká, nezapomínejte, že v jiných zemích se dá umřít legálně. Jo, já třeba odebírám, myslím, že se to jmenuje Dignitas, newsletter o tom, o novinkách vlastně v odcházení. A teď já bych si asi kecal, jako já to přijímám pasivně už víc než 5 let, jenom abych tak věděl, jo, jo, stále to funguje, je to řešení. Když jsem nemocný, smrtelně nemocný, tak budu zvažovat třeba i svůj vědomý odchod. Asi ne nadarmo se mi včera připomněla moje spolužečka ze základní školy, která už tady mezi námi není, protože zemřela. Jo. Kdo ví, třeba by to bylo pro ní taky řešení tenkrát. No. No je to zajímavý téma, který ty karty na stole, vůbec jsem to nečekal. Ještě se mi chce říct rozpadání, které tady je v té poslední kartě. Rozpadání je tady jako požehnání. Něco se rozpadá a je to mým požehnáním. Může to být také smíření se svou smrtelností tady. Jo? Ale může se mi rozpadat cokoliv. Může se mi rozpadat vhodný prostředí třeba, jako třeba teď mě. Nevím, tak to asi nechám, jenom mi chodí vytáhnout jednu kartičku. Tak. Jenom jednu. Co nám chce říct? Jako takové potvrzení, nebo dodatek. Uvidíme. No, vytáhl jsem dvě, no, jako vždycky. Anděl hojnosti. Možná ty karty nejsou tentokrát vidět, když jsem zvolil blížší pohled kamerou. Anděl parkování. Ha, asi u vás zaparkuje hojnost. To je dobrý vědět. Nevím, co to má společného s tím předchozím, ale to zjistíme příští týden. Mějte se krásně. Vrocnopotýr. Daje se, Hamša. Vroucno poty daje se, Hamša. Endralon širimi. Juana kahvair daje se, nahor rakarhi. Pakadži nahora trh. Pakadži jašmenkila trh ahvair. Latvíra, Namik,
Eihara, me viendra loño. Pak a chia shaha zatrech. Endraloni, mahan tirshta. Pak koshunkae mahviroksikayan. Rahmin mohvir songi ahvair. Maikun lat, maikutsun klilat, maikun lamin lat, ahunios lat, kashka moreni lat, akarjelat, ahvair palankere osista. Štero late ahvairejši. Endral, rokvíl, ahvairejši dae seam. Štery kačmi, štere hanze hanze, štery henlo henlo. Kento sule, rexoromun, jaksa bajelontos, havaranti, karaman, slovenoren, horiontos, hašamanarv, ahvaj, aeškir. Pak endraloni regaj hente. Vroucno potir, dae seam šaam.